Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak si můžete nastavit nějaký prohlížeč jako výchozí ve Windows 11. Nejprve si otevřeme nastavení systému. Když budeme v nastavení, tak půjdeme do menu, kde klikneme na aplikace. V aplikacích klikneme na možnost výchozí aplikace a máme tady nastavení výchozí hodnoty aplikací a do vyhledávání napíšeme určitý prohlížeč. Najdu si tady například prohlížeč Chrome, a vedle kliknu na tuto šipku a tady nahoře kliknu na nastavit výchozí. Poté se mi to takto zaškrtne a tento prohlížeč bude nastaven jako výchozí. Takto si můžete i nastavit například jiný prohlížeč. Takže pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak dotaz napište do komentářů, no a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.